Je to na překážkách bez chyby, ale s časem 78-59, tím pádem jeden trestný bod, který připravil Baláše Horváta o případnou účast do zaskakování. Na mezinárodní úrovni a 40 startů Grand Prix. Sice s atakem poslední bariéry, ale s dvěmi trestnými body a časem 77.01, takže 0,1 sekundy připisuje této rakouské dvojici ten pátý trestný bod. Podonkor, oldenburský valach, rozený v roce 2002 po Lord Liberty G a matka po Canastr. Tajda Bosio, dáma, která má ve své kariéře téměř 300 startů na mezinárodní úrovni a užila si Grand Prix téměř 20krát. Thank you.
Donkor a Taida Bossio jsou v cíli dnešní Grand Prix, která pro ně končí, jelikož mají na svém kontě 10 trestných bodů, 8 po chybách a 2 za čas, který byl 83-85. Taida Bossio with Lodonkor finished the course with 10 penalties, including 2 for time in 83.85 seconds. Je zde zazdál další pokračování na... Časově je na tom rychle, že? Bariéra se hodně odkopala, ale zůstal v háku, takže Marek Kolsa Karolo má na svém kontě 12 trestných bodů, čas byl 76,49 setin sekundy. That's 12 penalties in 76.4. Volice v cíli dnešní Grand Prix 77-83, celkem mají na svém kontě 13 trestných bodů. Dokončili ve svým čase 74-28.
Number 25 is jumping. After him, there is 5 minutes break. Vertical. And now we have a little technical break.